Milost vám a pokoj od Boha, Otce našeho i Pána Ježíše Krista. Amen. Stvoř mi, Bože, čisté srdce a obnov v mém nitru pevného ducha. Amen. Zpívejme na úvod píseň číslo 114. Thank you.
Modleme se. Hospodine, Bože náš, přistupujeme k tobě s bázní a úctou. A ty nás vítáš s otevřenou náručí v tomto domě modlitby. Toužíme žít z Ducha Svatého, být naplněni radostí a chválou a přijmout odpuštění a milost. To proto, že ve své každodennosti žijeme jen málo z Ducha Svatého, neděláme čest tvému svatému jménu, naše řeč nepřekypuje chválou a oslavou tvého majestátu a se svými bolestmi a vinami se jen stěžka vláčíme životem. A tak tě prosíme pro oběť Pána Ježíše Krista, odpusť nám naše viny, všechnu naši lidskou slabost i naše pokrytectví i všechnu falešnou zbožnost. Daruj nám opravdové a upřímné srdce, které by bylo vroucí a plné lásky a pravého pokoje. Způsob to, Pane, při nás skrze Ducha Svatého. Skrze Krista našeho Pána společně prosíme, Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se. Amen. Přijměte slovo milosti. Z Kristovy plností jsme byli obdarováni my všichni milostí za milostí. Amen. Jako první čtení budeme číst z listu Koloským z první kapitoly prvních 14 veršů. Pavel, z Boží vůle apoštol Krista Ježíše a bratr Timoteus Božímu lidu v Kolosách, věrným bratřím v Kristu. Milost vám a pokoj od Boha Otce našeho. Stále za vás v modlitbách děkujeme Bohu, Otci našeho Pána Ježíše Krista, neboť jsme slyšeli o vaší víře v Krista Ježíše a o vaší lásce, kterou máte ke všem bratřím, pro naději zakotvenou v nebesích. Víte o ní, protože i k vám přišlo slovo pravdy, evangelium, tak jako na celém světě i mezi vámi přináší ovoce a roste od toho dne, kdy jste uslyšeli o Boží milosti a přesvědčili se, že je pravdivá. Tak vás tomu učil Epafras, náš milovaný druh, jenž nás věrně zastupuje jako Kristův služebník. On nám také vyprávěl o lásce, kterou ve vás působí Boží duch. Proto i my, ode dne, kdy jsme to uslyšeli, nepřestáváme za vás v modlitbách prosit, abyste plně, se vší moudrostí a duchovním pochopením poznali jeho vůli. Tak budete svým životem dělat Pánu čest a stále se mu líbit. Ve všem ponesete ovoce dobrých skutků, budete růst v poznání Boha a z moci jeho božské slávy nabudete síly k trpělivosti a radostné vytrvalosti. A budete děkovat Otci, který vás připravil k účasti na dědictví svatých ve světle. On nás vysvobodil z moci tmy a přenesl do království svého milovaného syna. V němž máme vykoupení a odpuštění hříchu. To byla slova prvního čtení. Zpívejme píseň 592. Thank you.
Základem kázání je text z listu Efeským, 3. kapitola, 14. až 19. verš. Proto klekám na kolena před Otcem, od něhož pochází každý nebeský i pozemský rod, a prosím, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk, a aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích. A tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce, mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka. Poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání, a dát se prostoupit vší plností Boží. Tolik slovo z epištoly. Apoštol Pavel se modlí, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk. Co to je ten vnitřní člověk? Řekněme, že to, jakým dojmem působíme na své okolí, to je něco jako náš vnější člověk. Je to to, jak se projevujeme navenek. Přitom ale máme i své vnitřní prožívání, tedy to, kam druzí lidé nevidí a kam nemohou tak snadno nahlédnout. Naše nitro skrývá přání, pocity, motivy jednání. Je to náš vnitřní svět. Dalo by se to také nazvat, tak jako jsme o tom mluvili minulou neděli, jako duše člověka. Ovšem apoštol užívá pro vyjádření toho lidského nitra ještě jiný výraz. Tedy, že je to jakýsi vnitřní člověk v nás. Všichni také víme, co znamená, když se řekne, že má někdo dvojí tvář. Člověk dokáže ukazovat světu jinou tvář, než je ta skutečná. Říká se tomu přetvářka nebo pokrytectví. Takový pokrytec se snaží posilovat a vylepšovat svůj zevnějšek, svůj image, tedy to, jak vypadá navenek, jak působí na své okolí. To bývá pro některé lidi důležitější než to, jací skutečně jsou. Na svém zevnějšku často pracujeme víc než na svém nitru. Když se ráno chystáme do práce, zpravidla se podíváme do zrcadla, jak nám to sluší. Protože si říkáme, zevnějšek každý vidí. Ale ono nestačí se jen v zrcadle učesat. Neméně důležité je také se na sebe do zrcadla usmát. Což je někdy těžší, než skrotit neposedné vlasy. Existují různé kurzy, jak správně působit na své okolí, jak vyvolat patřičný dojem, nebo jak se správně společensky chovat. Lidé to potřebují pro své obchody, pro získání prestiže a respektu. Ale kdo nás naučí, jak mít dobré a laskavé srdce? Jak si uchovat čisté myšlenky? Jak jednat v souladu s Boží vůlí. Tedy
jak budovat a posilovat toho svého vnitřního člověka. V kralické Biblii bychom našli i takovýto zvláštní výraz skrytý srdce člověk. Skrytý srdce člověk. To, co nás činí dobrými lidmi, není ta vnější okrasa, naše fasáda, ale jak říká apoštol Petr, ten skrytý srdce člověk, záležející v neporušitelnosti krotkého a pokojného ducha, kterýžto před obličejem Božím velmi drahý jest. A nebo když už jsme u té kraličtiny, Pavel píše Timoteovi, ať dbá na to, aby se i ženy oděvem slušným se stydlivostí a se středmostí ozdobovaly, ne strojením a křtaltováním sobě vlasů, neb zlatem, anebo perlami, anebo drahým rouchem, ale tak, jak sluší ženám, kteréž dokazují při sobě zbožnosti dobrými skutky. Je tu tedy kladen důraz na tu vnitřní krásu, která sama o sobě je mnohem přitažlivější než ta vnější fasáda. Už starozákonní kniha Přísloví učí, klamavá je líbeznost a pomíjivá krása. Žena, jež se bojí Hospodina, dojde chvály. Když se vrátím ke pištole Efeským, tak už snad trochu chápeme, co Pavel mínil tím, že je třeba posilovat a upevňovat toho vnitřního člověka. Tedy Pavel bojuje proti povrchnosti, proti lacinému dojmu, proti laciné zbožnosti, která je jenom na efekt. Bojuje proti zbožnosti, která nejde do hloubky, do srdce, ke kořenu. Je nesmírně důležité, aby Kristus sám skrze víru přebýval nejenom někde v naší mysli, nebo v pocitech, nebo vědomí, ale ve vašich srdcích, možná by se dalo říct i ve vašem nevědomí, podvědomí. A tak, abyste zakořeněni a zakotveni v lásce mohli spolu se všemi bratřími pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka, poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dát se prostoupit vší plností Boží. Bratři a sestry, to jsou velmi hutné a přitom jasné obrazy. Zakořeněnost v lásce, zakotvenost, aby nás neláska a různé citové bouře nezvyklaly a nerozhodily v našem duchovním životě. Naše pocity a nálady, to, jak se zrovna cítíme, přece nevypovídá o tom, jak nás vnímá Pán Bůh. Jestliže se cítím špatně, to neznamená, že mě Pán Bůh přestal mít rád. A my v té Boží lásce smíme zakořenit, pevně zapustit kořeny, zakotvit jako v bezpečném přístavu. A jestliže nás něco takzvaně vyhodí z konceptu, citově rozhodí, vychýlí z normálu, tak ta Boží láska je tak široká, že se nikdy nedostaneme z jejího dosahu. Jestliže nějaké trápení nebo zklamání trvá už příliš dlouho, Boží láska má ještě mnohem delší dech a trvá mnohem déle. Jestli se nám zdá nějaká překážka pro nás nepřekonatelná, jako příliš vysoká laťka, že ji nedokážeme přeskočit, tak Boží láska je vždy ještě vyšší a může nás přesto přenést. Jestli zakoušíme ve svém životě zklamání ze vztahu, které se nám zdají být příliš povrchní a mělké, Boží láska je hluboká jako moře. Kéž bychom to dokázali poznat a pochopit, co je skutečná šířka, délka, výška i hloubka. Nic není tak široké, nic není tak dlouhé, tak vysoké a hluboké, než Kristova láska.
Poznat Kristovu lásku znamená poznat absolutní hodnoty života. Boží láska je tak hluboká nebo široká, že dokonce, když si myslíme, že už jsme ji poznali, tak zároveň zjistíme, že ona přesahuje každé poznání. Bratři a sestry, známkou povrchnosti je pocit vnitřní prázdnoty. V dnešní uspěchané době ani kolikrát nelze jít do hloubky. A nezbývá nám, než zůstat na povrchu, protože máme takové množství věmů, zábavy a informací, že nemáme čas poznat opravdovou hloubku, zdržet se u něčeho, důkladně to prozkoumat, prožít a zhodnotit. A tak zůstáváme prázdní a nenaplnění. Proto potřebujeme dát se prostoupit vší plností Boží. Je to pocit intenzivního života, intenzivního vztahu, intenzivní víry v Boha. Možná také vnímáte, že lidé jsou hnáni touhou poznávat stále něco nového, mít stále něco lepšího, co by je víc a víc uspokojilo a nadchlo. Ale to bývá marná honba za větrem. To, co je dnes trendy, má už zítra poloviční hodnotu a pozítří už je to bezcenná věc, kterou nikdo nechce koupit. Čím víc se snažíme svůj život nějak uspokojit a nasytit, tím prázdnější nám připadá. A máme znovu žízeň a hlad po naplněném a smysluplném životě. Všechno z tohoto světa, na čem si zakládáme a po čem dychtí naše oči, jednou pomine. A jestliže jsme to pokládali za jediný cíl svého života, tak v okamžiku, kdy toho cíle dosáhneme, tak život pro nás ztrácí smysl. A tak hledáme, co dává člověku smysl a naplnění i ve chvíli smrti. Pro věřícího člověka je to spolehnutí na dobrou Boží vůli a vědomí nekonečné Boží lásky, která přesahuje i tu hranici smrti. A já věřím, že Bůh touží, aby lidé prožívali ve svém životě intenzivní plnost jeho lásky, její šířku, délku, výšku i hloubku. Přeje si, aby byl lidský život pevně zakotven v lásce, abychom stáli pevně, aby uprostřed toho povrchního a proměnlivého světa byl upevněn a posílen náš vnitřní člověk a aby Kristus skrze víru přebýval v našich srdcích. Je to důležité pro naši sílu milovat bližní, tedy sílu k šíření lásky. A abychom dovedli milovat druhé pro jejich vnitřní krásu, musíme se nejprve naučit mít rádi toho svého vnitřního člověka v nás. A ještě poslední myšlenka, kterou jsem si nechal na závěr. Co ještě můžeme konkrétně dělat, abychom tu Boží lásku ve světě šířili mezi lidi? Tedy kromě toho, že je budeme mít skutečně rádi. Abych řekl pravdu, my ve své hříšnosti a porušenosti té Boží lásce stejně mnoho cti nenaděláme. Podívejme se ale, co dělá apoštol. On říká, proto klekám na kolena před Otcem, od něhož pochází každý nebeský pozemský rod a prosím, aby se pro bohatství Boží slávy ve vás jeho duchem posílil a upevnil vnitřní člověk a aby Kristus skrze víru přebýval ve vašich srdcích.
klekám na kolena před Otcem. Tedy modlím se za to. A naše láska pro svou nedokonalost často není moc přitažlivá. Ale modlitba, ta na to jde přes Pána Boha, přes jeho lásku. A tak se modleme jeden za druhého, abychom mohli všichni poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání a dali se prostoupit vší plností Boží. A Bůh skrze naši modlitbu promění ne nutně ty, za něž se modlíme, ale minimálně nás samotné. I tímto způsobem se v nás posiluje a upevňuje vnitřní člověk a Kristus bude skrze víru přebývat v našich srdcích. Modleme se. Bože, dej nám pochopit, co je skutečná šířka a délka, výška i hloubka. Dej nám poznat Kristovu lásku, která přesahuje každé poznání. Dej, ať se necháme prostoupit vší plností Boží. Tobě, který působením své moci mezi námi můžeš učinit neskonale víc, než za co prosíme a co si dovedeme jen představit, tobě samému buď sláva v církvi a v Kristu Ježíši po všecka pokolení na věky věku. Amen. Společně vyznejme svoji víru. Věřím v Boha, Otce všemohoucího, stvořitele nebe i země, i v Ježíše Krista, Syna jeho jediného, Pána našeho, jenž se počal z Ducha svatého, narodil se z Marie Panny, trpěl pod Ponciem Pilátem, byl ukřižován, umřel a byl pohřben. Sestoupil do pekel, třetího dne vstal z mrtvých, vstoupil na nebesa, sedí po pravici Boha Otce Všemohoucího, odkud přijde soudit živé i mrtvé. Věřím v Ducha svatého, svatou církev obecnou, společenství svatých, odpuštění hříchů, vzkříšení těla a život věčný. Amen. Zpívejme píseň 342.
Vyslechněte si prosím zborová oznámení. Dnes odpoledne se koná v evangelickém kostele ve Valašském Meziříčí přednáška doktora Tomáše Novotného na téma Pesach a jeho slavení. Začátek je ve 14.30. Pro mladší děti od 6 let je dnes na faře ve Stříteži od 13 do 16 hodin připraveno skládání stavebnic Lega. Zítra má schůzi staršostvo ve Stříteži v 18 hodin. Ve středu je biblická hodina pro děti ve 14.30 na faře a konfirmační příprava v 15.30 v Rožnově. Ve čtvrt na čtyři jsou ve Stříteži andělky. Ve čtvrtek pořádá Alena Vaňková workshop výroby tuhého parfému a másla do koupele s himalajskou solí. Účastníci workshopu se sejdou ve čtvrtek 21. března v 16.30 na faře. Až do Velikonoc probíhá postní sbírka Diakonie, sloužící na podporu komunitní školy a školky v jižním Bejrutu. Příští neděli, 24. března, se koná zborové shromáždění. Budeme jednat o životě a hospodaření zboru a schvalovat účetní závěrku a rozpočet. Zborové shromáždění je usnášení schopné za jakéhokoliv počtu přítomných hlasů s hlasovacím právem. Seznam členů s oprávněním hlasovat je vystaven u východu. Zborové shromáždění bude v modlitebně ve Stříteži a začne ve 14 hodin. Budeme rádi, když zasedání zpříjemníte drobným pohoštěním. Děkujeme. Martina Skypalová a Pavla Červinková chystají letos opět příměstský tábor pro děti od 1. do 4. třídy, a sice v termínu od 15. do 19. července. Přihlášky jsou již k dispozici. Přehled bohoslužeb o velikonočních svátcích je vyvěšen na nástěnce. Na zelený čtvrtek se budou číst pašie podle Lukáše ve Stříteži v 16.30 a v Rožnově v 18 hodin. Na Velký pátek i na velikonoční neděli jsou bohoslužby se slavením Večeře Páně v 8 hodin v Rožnově a v 9.30 ve Stříteži. Chcete-li ke sborovým oznámením něco doplnit, máte nyní možnost se přihlásit. Není tomu tak, tak to je všechno, co mělo být ohlášeno. Modleme se. Pane Ježíši Kriste, přimlouváme se jeden za druhého. Potřebujeme se jeden za druhého modlit, protože jsme lidé slabí a chybující. Prosíme, dej, ať nezapomínáme pečovat o své nitro, protože jen tak budeme prospěšní i pro své okolí. Vždyť centrum naší bytosti není v našem rozumu, ale v našem srdci. Tam přebývá láska, s níž máme ze vší síly milovat Boha a bližního tak, jakož i sebe. A přesto naše láska bude vždy jen odrazem té velké tvé lásky k nám. Prosíme, dej, ať je svět kolem nás pozná a přijme. Prosíme, vysvobozuj všechny věřící z povrchnosti a pohodlnosti. Také prosíme, chraň nás, abychom se nenechali strhnout k panice a strachu, když slyšíme zvěsti o válkách. Dej, ať se nenecháme strhnout k nenávisti. Prosíme, dávej nám odvahu a statečnost víry, ochotu k oběti a k pokání, touhu po Božím slovu a modlitbě. Kéž přemýšlíme o tom, co je dobré, potřebné a užitečné. S nadějí vzhlížíme k Bohu Otci,
K němuž ve tvém jménu takto společně voláme: Otče náš, který jsi v nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš bezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jakož i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás v pokušení, ale zbav nás od zlého. Neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen. Slovo poslání je z prvního listu Janova z 2. kapitoly. Nemilujte svět ani to, co je ve světě. Miluje-li kdo svět, láska Otcova v něm není. Neboť všechno, co je ve světě, po čem dychtí člověk a co chtějí jeho oči a na čem si v životě zakládá, není z Otce, ale ze světa. A svět pomíjí i jeho chtivost. Kdo však činí vůli Boží, zůstává na věky. Přijměte požehnání. Tomu pak, který působením své moci mezi námi může učinit neskonale víc, než zač prosíme a co si dovedeme představit, jemu samému buď sláva v církvi a v Kristu Ježíši po všechna pokolení na věky věků. Amen. Zpívejme na závěr píseň 687.